A přesně to samé udělal Adam Králík, který také přijel, vyhrál a odjel. Jeho auto sice není tak rychlé, pozornosti se mu ale dostalo víc než dost. A tak jsme si vítěze tuningové části programu trochu vyspovídali. Řeknu vám o autě akorát to, že 29 let staré, je to Škoda Rapid prostě, a získal si obdiv na tom, že to auto zná hodně lidí, ještě jich hodně jezdí a jezdili v nich naši rodiče prostě, a proto my jsme z toho udělali něco jak nové Lamborghini prostě, každému se to líbí, tak proto jsme asi vyhráli. Kolik financí to stálo? Financí to stálo hodně, asi přes 500 000 určitě, ale nechci říkat upřesňovat, protože o penězích to není, si myslím. To auto jsme neudělali za den, ale za 2 roky, a za ty 2 roky se na to dá nějak našetřit. Díly nejsou problematické zehnat, jako komponenty, brzdy, myslím, nápravy, polosy, to, co se týče, co se dá koupit pod vozku, ale všechno ostatně je vyrobené. Karoserie, nárazníky, prahy, křídla, spoilery, okna, snížená střecha, auto má 1,10 m. A 2 metry je široké, 220 koní, motor uprostřed, letmo uložené kola, MacPherson, je tam všechno moderní, co nejlepší dneska jde koupit, tak to do auta je tam dané. A co se týče homologace? To je vyloženě šoukář, to je jak když sochař udělá sochu, nebo někdo namaluje obraz, tak my děláme pěkná auta prostě. Ale kdybychom to chtěli dát na značky, tak věříme tomu, že to dostaneme na značky, ale je to finančně náročné. A nějaké plány do budoucna? Určitě vylepšit interiér. Už nám aj vyhrožovali, bylo to tak, málo jsme byli druzí, jsou tu pěkné auta, takže budeme makat na tom, aby jsme udrželi to první místo celou sezónu. A jaké ceny všechny dneska získal jsi? První místo ve Škodovkách, Oldies, to znamená starší vozy, Favorit a dole. A první místo za nejlepší auto vlastně celkově z celého srazu a třetí místo za motorový prostor. Takže změnu auta určitě neplánuješ? Ne, neplánuju. Máme 2 srazy za sebou a máme 5 pohárů. A nějaká všeobecná rada pro ty, co chtějí nějak upravovat auta? Nějak začát? No prostě zatnout zuby a vidět, že ono to neubývá prostě. Po práci chodit do té garáže a nějak jste tam šušnit, a až to pak začíná mě tvar, tak to člověk začne bát.